Máme tady volby, volíme nového starostu Londýna a samozřejmě nové zastupitelstvo na magistrátu Londýna a do městských částí Londýna. Tak. Abychom to zrychlili, tak vám samozřejmě řeknu, koho jsem volila, nebo i které strany. Schválně, jestli jsem tak, jak se říká, predictable, jako, no, jako jestli víte, předpověditelná, tak asi jo. Řeknu jenom krátce k těm volbám, protože je pandemie, čehož jsme si nemohli nevšimnout, nikdo z nás, bohužel, tak už měly být volby minulý rok, v květnu, jenomže nebyly, právě proto, že byla pandemie, nemohla být moc kampaň, nemohlo se, nebo nebylo vhodné chodit k urnám. Navíc v Británii opravdu byla úplně jiná situace než v Česku, protože pro Británii opravdu to jaro loňské bylo šílené. To opravdu nezvládli tu koronu, což je úplný rozdíl od letošního jara. Takže tenkrát se rozhodlo, v loni se rozhodlo, že Sadiq Khan, který je starostou Londýna za Labour Party, tedy stranu práce levicovou, tak, že prostě bude mít prodloužený mandát, čili už ho má o rok prodloužený. A teď tedy volby jsou, už se konají, buď poštou se volí, nebo osobně se tam jde. A takže vlastně probíhají normálně, ale ta kampaň vlastně nebyla nic moc. Už loni se předpokládalo, že pravděpodobně, protože nebyl moc silný kandidát, protikandidát proti Sadiq Khanovi, takže se předpokládalo, že pravděpodobně víceméně bude štěstí na jeho straně, bude znovu zvolený. A já se obávám, že skutečně něco podobného se stane i teď, takže co se předpokládalo na loni, takže asi bude znova zvolený. Jednak i proto, že mnoho stran má hodně je opravdu historicky nejvíc kandidátů, 20 kandidátů na křeslo starosty. A já se ještě obávám, že tady je další problém v tom, že nemohla být moc řádně vedená kampaň. V podstatě se omezila víceméně na digitální kampaň, čili na sociálních sítích a na televizní debaty. A třeba většinou bývá ještě taková kampaň hodně kontaktní. V Británii bývá kontaktní kampaň, chodí dobrovolníci, klepou vám na dveře, ještě večer před volbama a přemlouvají vás, abyste volili jejich stranu a nebo jejich kandidáty. A to teďko moc nebylo, ani já jsem si toho nikde nevšimla, možná, že mi někdo někdy unikl, třeba když jsem nebyla doma, ale vlastně nikoho jsem tentokrát neviděla a ani samozřejmě žádné setkání se nemohla konat s voliči klasicky, byly nějaké menší improvizované a většinou pak přenášené na sociálních sítích, ale nebylo to úplně ono. A to samozřejmě vždycky nahrává současnému starostovi nebo tomu současnému politikovi, který prostě má vždycky ty trumfy v ruce, protože je víc vidět v médiích. Navíc Sadiq Khan, oni si vlastně teď je hodně moderní, zelená ekonomika, zelená, vlastně všechno zelený, snižování emisí v Londýně, to byl vždycky velký problém a už se to další dobu daří je snižovat. A Sadiq Khan bych řekla, že je, někdy mi přijde, že by měl být spíš ve straně zelených, než tam, kde je, protože, než u rudých, protože on opravdu jako hodně agresivně, až bych řekla, že je zapálený do té zelené ekonomiky, dokonce je tak zapálený, že dokonce i muslimská komunita, která ho předtím, on měl velkou podporu od ní, tak dokonce proti němu poměrně záhy po jeho zvolení potom demonstrovala, protože byli naštvaní, chodili s transparentama, říkali, tak to jsme tě teda nevolili pro tohle, protože on začal právě prosazovat to, že prosadili, že do vnitřního Londýna, Westminster a okolí se vlastně už nesmí dneska jezdit autem, který má vyšší emise, než jsou povoleny, a pokud ano, tak si musíte vlastně jakoby připlatit. A takže hodně se tím ale omezila skutečně doprava ve vnitřním Londýně, v centru, a teď vlastně teď se domluvili s dalšími částmi Londýna, takže se to postupně má rozšiřovat a hlavně velké rozšíření má přijít v říjnu.
Takže vlastně od října, pokud přijedete do Londýna, tak pokud máte nějaké starší auto, není to elektroauto nebo hodně super auto, prakticky bez emisí, tak do velké části Londýna už opravdu nebudete moc. A už to není jenom ten vnitřek, ale vlastně ten celý oblouk. Je to, když se podíváte, psala jsem o tom na stránkách z londýna.cz, tak tam vidíte i mapku. A takže v podstatě vlastně, i když třeba strana zelených má velký program ohledně zelené politiky, tak kam se hrabe zásadním Kánem, který opravdu dokonce naštval i svoje vlastně lidi, kteří ho volili, což je taky zajímavé. Takže on se dokonce až tak nezávislý a independent, a že v podstatě, že vlastně on si to schytává z jedné strany od třeba lidí kolem Brexit party a lidí, kteří jsou jako extrémně nemají rádi muslimy, protože je muslim, a zároveň si to schytává od muslimů, protože jako ho berou, že až moc je, jako by se až moc pobryčtil, že až vlastně za ně moc nekope, ale že kope za zájmy jakoby skoro zelených nebo liberálů a tak, což je jako neuvěřitelné, protože on si získal zase od liberálů hodně bodů, byl proti Brexitu a hodně tak vystupoval, což se mu nepovedlo, byl proti Trumpovi, hodně tak vystupoval, což se mu na poprvé povedlo, na podruhé už ne, když byl na návštěvě Donald Trump tady v Londýně. A plus právě dělá hodně tu zelenou politiku, a hodně se snaží, aby lidi víc jako cestovali. Ale co se mu vlastně nedaří například, tak je to, že on slíbil, když byl volený, jak byly totiž loňské volby, tak on byl zvolený, on měl proti kandidáta poměrně silného, Zaka Goldschmidta, to vždycky říkám německy tyhle ty židovský jména, a za konzervativce. A ten byl jako, tam to bylo hodně vyrovnaný. Tam on opravdu jako, on měl 50 něco procent, za Goldschmidt měl 40 asi 8 nebo kolik. Tady to vidíte na obrázku, co jsem si dělala předtím print screeny, před těch volbách tehdy. A vlastně před 5 lety, vlastně to je plus rok, no. A takže tam, a skutečně asi pamatuju, oni měli opravdu odlišnou kampaň, ale on nasliboval, to bylo docela zajímavé, že to, co nasliboval, tak moc jako ani neudělal Sadiq Khan. Sadiq Khan hlavně sliboval, že on prostě tam si dělal kampaň, že on je, vždycky tam měl jako helmičku a že on bude řešit tu housing crisis, což je vlastně nedostatek bytů v Londýně pro lidi, jakoby státní byty, veřejné byty, protože v Londýně je opravdu nedostatek bytů, prostě buď si musíte pronajímat hodně komerčních předražených bytů, anebo a byty, které vlastně byly pro obyčejný lidi, tak většinou prioritně dostávají migranti s hodně dětma. A vlastně potom už nejsou ty byty, vtip je v tom, že už nejsou ani pro ty migranty, ani, a vlastně ani jakoby pro původní starousedlíky. A je to docela velký problém. Jako hodně lidí se potom stěhuje pryč z Londýna, anebo prostě nebo žijou jako namačkaný v nevyhovujících podmínkách. A to jsou lidi, který právě se rozhodla oslovit Labour Party. A ta levicová strana, a dařilo se jí to, jenomže vlastně zjistilo se, že za Sadiqa Khana se vlastně postavilo hrozně málo bytů, ale vtip je v tom, že vlastně dneska se ten problém, který i tak je palčivý, zase ještě tolik neřeší, jednak proto, že a fakt jako tenkrát to byl velký problém tohleto. A teď je to podle mě taky, ale za prvý, už před rokem se už řešily jiné věci, už se začaly řešit spíš, předtím to byly takové praktické věci, teď se začaly řešit takový ideový spíš, takže je to prostě o tom, jestli teda ten Trump se má přijet a že budeme proti němu protestovat. Teď samozřejmě Trump už není jako na pořadu dne, ale prostě, nebo Brexit, jo, a všechno, a vlastně se to všechno vlilo do takových spíš jasně, potřebujeme si vyřešit, že je drahá doprava, potřebujeme si vyřešit prostě bydlení, ale místo těchto praktických otázek se začaly potom drát úplně vlastně jiný, takový spíš jako ideový. A najednou ten Sadiq Khan začal najednou řešit tohleto místo, aby řešil ty problémy těch reálných lidí. Takže je otázkou, jestli skutečně dostane tolik hlasů, kolik má, ale asi díky té nemožnosti kampaně asi opravdu bude mít skutečně ty velký procenta, který mu poměrně s přehledem říkají ty agentury. Čili samozřejmě já volit Sadiqa Khana nebudu, ale i tak, i bez mýho hlasu, to má samozřejmě jistý. Já se s váma teď podělím o své uvažování, kam jsem koho odvolila.
Asi tak. No, jinak vlastně dneska se volí až do 10 večer, jsou otevřené volební místnosti, volí se je vždycky jenom jeden den v Británii, takže asi tak. Přemýšlím, co bych ještě k Sadiu Khanovi řekla. Když se budete ptát, tak se ptejte vždy, když tak. Pro mě Sadiq Khan prostě jednak já ho moc nemám jako ráda. Jednak on se vůbec neusmívá. A on je takový, já nevím, vždycky třeba, když jsem ho točila, nebo tak on vždycky přišel a on je takový jako malej, on je asi, no jak já taky nejsem moc velká, tak on je takový jaksi malej, vždycky obklopený prostě těma policajtama, vždycky kam jde, jako jasně, no, chápete. A teď vždycky, jakoby, vždycky přijde, odejde, ale ani třeba v jiných věcích, já si myslím, někdy vždycky přijde zamračeně, teďko všem vždycky řekne jo, všichni Evropani, všichni cizinci jste v Londýně vítáni, což jako je hezký, tak já bych za to měla být ráda, ale on se vždycky u toho mračí, jak nějaký velký bojovník, pak vždycky odejde, nebo prostě mluví proti, mně přijde vždycky, jakoby, že proti ně, jakoby, že vlastně spíš zaměřený proti něčemu, než jakoby pro něco, jo, prostě vždycky proti Trumpovi, proti Brexitu, a jakoby místo, aby spíš jako byl pro, třeba pro Unii, nebo třeba pro demokraty, nebo tak jakoby víte co, jako spíš si mi přijde a takový mraz zamračený, já jsem ho snad v životě neviděla, že by se někde usmíval a možná jsem to si nevšimla, jo, ale takže i z tohohle důvodu nemám ráda, že vám to přijde divný, ale pro mě třeba tohle jakoby nic moc není a navíc prostě je to jako je z Labour Party a Labour Party prostě nikdy nebyla, není a nebude moje volba. I když vlastně se o něm říkal, což bylo zajímavé, že on se neměl rád, nebo nevím, jestli to bylo obráceně, jestli ho neměl rád, ale prostě neměli se rádi s Corbynem. Že za Corbyn byl dlouho vůdce, nebo byl nějakou dobu vůdce právě Labour Party, ale v podstatě tam vypěstoval, kolem něj se vypěstoval takový hodně marxistický křídlo, ale jako neomarxistický to není, jako že v Čechách si myslíte, že Piráti jsou neomarxistický, to vůbec jako nemáte shine, jo, nebo jako ani ne jenom Piráti, jo, to jsou, v Čechách jsou ještě jako jiní, jako hodně levice, která ani není přímo třeba napojená na Piráty, ale ani ty, kam se hrabou, jo, a ani ty nejvíc, co jsou u Antify, kam ty se hrabou prostě jako tady skutečně na Korbinovce, jo. Takže tyhle ty se neměly teda se Sadiqem Khanem rádi, což bylo taky zajímavý, takže tohleto křídlo ho nemělo moc rádo. Trošku se pak usmířili ve společným tažením proti Brexitu, i když to bylo takový relativní, protože Corbyn vlastně tak trochu spíš byl pro Brexit. To bylo vtipný, no, protože David Cameron musel vyhlásit Brexit, tehdejší premiér, ale nechtěl ho, ale musel, protože to slíbil Rupertovi Murdochovi, takže musel. O Rupertovi Murdochovi si povíme brzy, nebojte, jestli o něm už nevíte. A on mu prostě bylo jasný, a nejen jemu jako dalším, takže on ho musel vyhlásit, ale nechtěl odejít z Unie, takže on ho vyhlásil, konzervativec, že jo, premiér, vyhlásil Brexit a pak se pustil a dělal kampaň, teda vyhlásil referendum. A všichni počítali samozřejmě, že to bude těsný, ale že se vyhraje, že se zůstane v Unii a začal dělat spolu s Theresou May velkou kampaň pro to, aby se zůstalo v Unii, což bylo vtipný, protože oba dva pak byli premiéři a oba dva pak museli řešit, proč se odejde a proto taky tak dlouho ta jednání vlastně vázla. I když David Cameron pak okamžitě po referendu samozřejmě rezignoval. Nicméně, takže David Cameron nechtěl odejít a musel, ale musel vyhlásit to referendum, i když jasně nechtěl. A Corbyn, Jeremy Corbyn, levicovej zase chtěl odejít z Evropské unie, protože on byl vlastně protože tam byla i velká podpora prostě takových těch spíš, že Labour Party je právě to je to křídlo, že jo, těch extrémně marxistických. I vlastně teď ještě už rok a půl poté, co vlastně ty volby skončily, takže Jeza prohrál a pak pomalu vlastně odcházel, tak ještě a opravdu jasně mu většina lidí z Británie řekla, že nechtějí, aby Labour Party byla marxistická, protože oni chtějí středolevicovou stranu. Většina lidí chce středolev, levo. Nechce prostě ten marxismus. Takže i tak tam právě jako chvíli to trvalo, než on jakoby odešel a on právě těm středovým většina z nich právě chtěla odejít. A ty zase marxisti kolem něj zase chtěli zůstat v Unii. Takže on byl ve složitý pozici, takže se vlastně většinou radši nevyjadřoval vůči Brexitu a proto vlastně ta Británie, protože jo, mu to tam
šudlalo se v té straně a zase čelil prostě nadávkám, protože je alibista, že se nevyjadřuje. Takže takový složitý to bylo a proto taky ta Británie vypadala jako, že to jako to, co si teď myslíme, že se stydíme o tom, co se děje v Česku třeba kolem současné kauzy, nebudu jmenovat a tak dál, tak jako Britové se obdobně jako se cítili trapně takhle kvůli Brexitu, protože jejich politici se takhle chovali. Proto taky vlastně to potom nahrálo výborně Borisi Johnsonovi, který by se za normálních okolností pravděpodobně možná ani nestal jako premiérem. Takže, ale to všechno víme, to všechno už není žádná novinka pro nás. Takže to je takový spíš úvod, co a jak Sadiq Khan. Teď vám řeknu, koho a jak a proč jsem volila. A trošičku ještě, abych to nemíchala do tohoto videa, tak pak udělám ještě jedno video a malinko vám ještě osvětlím situaci, některé věci, které jsem ještě chtěla a které navazují na českou politiku. To bude takový můj statement, tak snad to přežijete. Takže tak, takže teďkon, koho jsem volila, a je to k ničemu, protože prostě jsem volila ty, který já vím, že většina, že prostě v Londýně to neprojde, někde jinde asi jo, ale v Londýně ne. Tak, přemýšlím, čím začít. Asi začnu starostou Londýna. Takže, takhle dostanete tři. Tenhle ten je starosta Londýna. A tady to je do magistrátu. A to jsou vyloženě jenom jako strany, které si tam potom dosadí tolik kandidátů, kolik dostanou hlasů jednoduše. A tady zase volíte jména, to jsou do městské části. Tady těch jenom pět. Tak, ať to máme z krku. Jako, tak. Co jsem volila, koho jsem volila. Nevím, jestli to tady vidíte, zjednoduším vám to tady. Tady, tak. Tady je to tak, že máte vždycky u každého jména dvě takové kostičky, kam uděláte křížek. A to jedno je první volba a to druhé je druhá volba. Takže máte jednoho kandidáta s první volbou a druhého kandidáta s druhou volbou. Což mi přijde docela dobrý, myslím, že by to se mohlo udělat třeba u prezidentských voleb v Česku nebo do senátních, aby vlastně, podle mě je to jakoby lepší systém, protože si můžete víc jako vybrat, když ještě máte někoho, protože ne vždycky máte jenom jednoho kandidáta. Tak, jak jsem říkala, je to opravdu hodně kandidátů letos. Já jsem se vybrala, jako první, moje první volba byl Brian Rose z London Real Party. Americký podnikatel, bankéř, který bych řekla, že má zhruba konzervativně pravicové názory a chce, jeho hlavním heslem je dostat zase Londýn nahoru z těch kolen a soustředit se na ekonomiku, zase dát dohromady Londýn z ekonomického hlediska. Což mi přijde docela dobrý a hlavně hodně důležitý, protože většina kandidátů se vlastně soustředí spíš na životní prostředí. Skoro všichni vykradli program Straně zelených, která působí v těch debatách skoro legračně, jako by někoho kopírovala, protože snad skoro všichni, dokonce i konzervativci, tam mají vždycky nějaký ty konzervativci anebo konzervativní strany, které jsou nejblíž konzervativismu, tak tam mají vždycky něco, aspoň trochu jako nějakou zelenou eko, něco zeleného eko. Protože hodně totiž Britů, a to i konzervativních, třeba pravicových, je to fakt jiný než v Česku, oni hodně dbají na ekologii. Nemusí to být přímo klimatické změny, ale životní prostředí, čistý vzduch a tak. To se tady hodně řeší a i daleko víc na úrovni pravice, třeba než v Česku. Jo, v Česku je tohleto téma pomalu jako levicové téma nebo téma liberálů, ale tady je to hodně právě i vlastně jako napříč stranama. Skoro všichni to tak mají. A to je docela zajímavý. A to je třeba velký rozdíl mezi Británií, Českem nebo i třeba Evropskou unii. Takže první byl tenhle ten kandidát. On měl taky i hodně dobrou kampaň dlouhou na sociálních sítích. Má kanál na YouTube, podívejte se. A je to podle mě, já bych si přála, myslím si, že to tak je, asi nejdůležitější a ta moje volba je prostě proto, že po té, co prostě se rozdávají teďko helikopter money, dávají se peníze, všechny biznesy byly zavřený, spousta z nich už skončila, nevrátí se a ten jako centrální Londýn je fakt úplně jiný dneska, asi byste ho skoro nepoznali. A sice se teďko řeší nějaký různý granty a pobídky pro biznisy, ale už je jako jasný, že pravděpodobně se bude muset stejně změnit celková koncepce, aby se vůbec jako Londýn vrátil do původní podoby. Navíc je tady vlastně BBC taky
plánuje, už je to naplánovaný, že vlastně se hodně pořadů se přesune mimo Londýn, i proto vlastně na sever, aby se vlastně pomohl budovat sever, že tam je, to je teďko, by tam taky potom mohly být jakoby i sociální nepokoje a chudoba a podobně, takže se tam teďko přesune hodně pracovních míst a i další vlastně organizace, instituce toto plánují, takže protože se i zjistilo, že hodně lidí může pracovat z domova, takže i to, takže i hodně kancelářských komplexů se teďko zvažuje, že se bude v centru Londýna předělávat na byty. Teď je otázkou, jak dostupný ty byty komu budou, většinou jsou to komerční nemovitosti, takže teď je otázkou, jestli si to, protože v minulosti si hodně v centru Londýna kupovalo nemovitosti i třeba na bydlení, si kupovali lidi jako investici. To znamená, že tam třeba byly i prázdný dlouhodobě, ale jako vědělo se, že jsou to dobře investované peníze, že to tam jako každoročně prostě stoupá cena nemovitostí v Londýně. Takže teď je otázkou, teď i to samozřejmě přispívá vylidněnosti vnitřního Londýna, že tam vlastně reálně taky hodně jako lidí nebydlí. A navíc vlastně ti, kteří třeba občas jezdili do Londýna, třeba že tam jezdili s rodinou nakupovat, ale jinak ten byt byl prázdný, tak ani v těch časech, kdy tam jezdili, to teď neplatí, protože jak bylo dlouho zavřeno. Takže spousta věcí opravdu jiných. Já si myslím, že opravdu tu ekonomiku musí pozvednout vždycky ta pravicová strana, protože ty levicové strany většinou jenom utrácí a někdo do té pokladničky přidat ty peníze prostě musí. Takže proto jsem volila konkrétně bankéře, i když mi je jasné, že prostě pro spoustu lidí je to asi jako něco A můj druhý kandidát, druhá varianta byla teda kandidát konzervativní strany, a to Sean Bailey, a ten hlavně proto, jednak jsem chtěla volit konzervativce a za druhý mi přijde jako docela ucházející kandidát. Je to člověk, který byl asi 3 roky, asi 2010-2013, poradcem Davida Camerona a to v otázce kriminality mladých lidí, a to je jako, on je vlastně hodně zaměřený na řešení kriminality, takže tam se u něj bere, že by mohl řešit ty problémy spjaté s kriminalitou v Londýně, která je velká, a ty dětský gengy nebo tak, ty teenagerský gengy jsou tady jako fakt problém, zvlášť takových těch chudších čtvrtí, většinou i třeba těch, kde je hodně přistěhovalců, což je tak většinou, protože většina Angličanů se už odstěhovala z Londýna, takže a vlastně když dojížděli nějakou dobu do práce, a teď bych řekla, mi přijde, že už tady opravdu zbyli buď hodně velký staromilci, anebo jsou to většinou Irové, anebo jako my ostatní evropští přistěhovalci, co jsme tu zbyli jako náplava po Brexitu. A plus vlastně další emigranti a přistěhovalci z jiných částí světa. Takže Londýn, a teď jako jak tady nejsou turisti, a ještě navíc hodně těch lidí, co dojížděli kolem z Londýna, tak hodně lidí už jako nedojíždí, nebo se přestěhovalo právě třeba k těm rodinám, ke svým a tak. Nebo mladých lidí, kteří tady bydleli přes týden a jezdili domů, i hodně těch, co byli třeba na univerzitách, tak najednou to tady působí fakt, jako je to takový strašně zvláštní metropolitní město, kdy ani nevíte, v jaký zemi vlastně jste. Ale pořád je to jako ten krásný Londýn a má to tu fazonu, ale jako je pravda, že kriminalita prej stoupla za pandemii v Londýně o 86%, a je pravda, že hodně domácností, a hlavně jako loupěží třeba, a hodně domácností si teďko nechalo přidělat různý takový kamery a takhle kolem domu většinou a tak, takže to je pravda. Takže jsem si řekla, že to bude asi nejlepší, a když už na kriminalitu dolíže, tak spíš pravice než levice, protože mi přijde, že ta levice to, nevím, víte, jak to dopadlo v těch městech na severu, když tam byla levice, tak ne úplně dobře. Takže takto jsem volila do Londýna starostu, nebo vybrala, teď to tam půjdu dát, a do londýnského zastupitelstva města Londýna, tak jsem volila prostě konzervativce. Prostě, jak říkám, myslím si, že dohromady ten Binec, Helikoptermany dá dohromady jenom podle mě pravicová konzervativní strana, protože levice se vždycky jenom zadlužuje. I když i za Borise Johnsona se teda musela zadlužit, ale myslím si, že pořád je lepší, když se zadlužuje pravicová strana konzervativní než levicová, podívejte se v Česku. Tak no a ne, o Česku budu mluvit zvlášť, separátně. A to je prosím vás jenom jakoby to, co říkám, je jako můj statement nebo moje prostě vidění, jo? Neříkám, že to je všechno správně. No a tady do své městské části
jsem volila, tady jsme měli teda jenom na výběr z pěti, jo, tak tady jasně, jako liberální demokrati, Labour Party, tak jako ty já prostě nevolím, takže mě zbývala Reform UK. Reform UK, prosím vás, to je vlastně, jak jsem vám už říkala, to je bývalá Brexit Party, co založil Nigel Farage, který z ní ale odešel před několika týdny, už skoro měsíci, a přejmenovala se do Reform UK, jako reformovat Británii, a oni chtějí třeba změnit volby nebo vůbec obsazování do křesel lordů, horní sněmovny lordů, a vlastně zrušit tu dědičnou část a vlastně nechat, aby se tam mohlo volit, aby tam mohli volit přímo lidi, protože dneska se tam volí jako vždycky, když vlastně prime minister o tom rozhoduje, víceméně, když tam půjde, zjednodušeně řečeno, královna a další. Takže, no, takže mi zbyla Reform UK, konzervativní strana, anebo strana zelených. A já jsem se, věřte, nevěřte, rozhodovala fakt mezi těma třema, ano, i mezi zelenýma. Hlavně teda mezi zelenýma a konzervativcema jsem se rozhodovala i z toho důvodu, že tam mají ženy. Já jsem si řekla, tak já jsem vlastně, minule jsem tam dala dva muže, že jo, tak do toho do starosty, tak jsem si řekla, že bych šla, a oni mě moc jako zas až tolik neoslovili, a nakonec jsem si řekla s takový jako nostalgie brexitový, jsem tam frcla jsem tam i na Jeffreyho Price za Brexit Party, což je vlastně podnikatel, biznesový psycholog, spisovatel, a jako vlastně mi i přišel, vlastně jsem se i trošku zaměřila i na osobnosti, přišel mi takový jako asi z nich nejvíc sympatičtější a nejvíc takový, jak Němci říkají, zuständig, tedy jako nejvíc able to do, prostě, nebo tak nějak prostě, že by to mohl. Vlastně jsem volila tak nějak, úplně jako neznám je dobře všechny, tak jsem odvolila částečně z nostalgie k Brexit Party a částečně i proto vlastně, že ten člověk mě jakoby oslovil, jako surprise mě oslovil asi nejvíc. Takže toto byla moje volba. Vás, kdo volíte levici, tak jsem asi zklamala, za což se omlouvám, ale je to tak, prosím vás, nedá se svítit, já to mám takhle nastavený, ty preference. A protože jak jsem přemýšlela o tom, koho volit a o tom, jaký mám vlastně v současné době preference a revidovala jsem je, tak jsem přemýšlela i o situaci v Česku a koho bych teď volila, a teď je docela zajímavý zamyšlení, ale to bych řekla asi separátně v dalším videu, takže v dalším videu vám řeknu, koho bych volila v Česku a trošku proberu situaci v Česku. A jak jsem o tom přemýšlela, když jsem přemýšlela o situaci v Británii, a o tom vám povím v neděli. Tak, zatím se mějte hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna a zítra, až se probudíme, tak víme, kdo bude starosta Londýna. Já se obávám, že všechny tyhle ty moje lístky víceméně místo do urny můžu hodit do koše, že to nebude mít žádný velký vliv samozřejmě. A jestli znáte londýnský preference, tak jako Londýňanů, tak jako z toho, co jsem vám i řekla, jak to tu je, tak pravděpodobně asi budu jako fakt jedna z mála. Já možná asi pár Američanů, který budou volit Rose, tak jako volíme jeho. Pár Britů, co tu je, tak bude v Reform Party, ale ty bych řekla, že možná asi v mojí čtvrti jich moc není. A tak, takže jako a možná konzervativci, tak aspoň jsem dala nějak, jako konzervativci se určitě do magistrátu dostanou, tak aspoň budou mít jeden můj hlas navíc. No a takhle to prostě je, no. No co naděláme? To je můj statement, moje volba. Já jsem strašně dlouho, mnoho let jsem volila stranu zelených, a kromě jednoho roku, kdy se dostali tenkrát do sněmovny, tak vlastně jsem vždycky v podstatě ten hlas jsem měla pocit, že vyhazuju do koše. Takže já jsem zvyklá, a od té doby, co nevolím zelený, tak možná asi zase vyhazuju hlas do koše, ale taková už jsem, nedá se svítit. Zatím se mějte hezky a popovídáme si o Česku teda v neděli. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.